To je dnešní Pálka růží na Hitrádiu FM+. U dalšího pokračování Války růží na Hitrádiu vás vítá Žaneta. I dnes je v našem virtuálním internetovém květenářství připravena kytice růží. Dostane ji ta správná osoba? Přinesl slzy štěstí anebo naopak smutku? To se dozvíme už za chvíli. Na telefonu teď už mám paní Katku. Dobrý den. Dobrý den. Katko, vy byste ráda, abych tedy zavolala vašemu muži a dala mu možnost zaslat zdarma prostřednictvím našeho virtuálního internetového květinářství Puget, komu bude chtít, tak co si na to slibujete? No tak víte, jak to je, my jsme spolu 10 let, tak mě zajímá, jak se zachová, no, ženská zvědavost. Jasně, a myslíte, že je tady možnost, že by kytku poslala někomu jinému? No tak to si nemyslím, ale jako rady měla samozřejmě rád, ale víte, než takové vlastní rodiny, oni tam všechno mají tak trošku jinak a říkají, že to nechávají tak volně plynout, no, ale podle mě tam mají spíš jako bordel, no. Takže jestli tomu dobře rozumíme, vy byste Radkovi naplánovala, nebo respektive vy jste Radkovi tak trošku naplánovala, že tu kytici pošle vám? Ne, tak to bych úplně neřekla, ale dost by mě překvapilo, kdyby ji poslal někomu jinému, to musím přiznat. Uvidíme, pojďme na to. Haló? Dobrý den, já scháním pana Radka, neruším, můžu chvilku? No, o co jde? No, my jsme nedávno otevřeli nové internetové květinářství. V rámci jehož propagace máte nyní možnost poslat kytici zdarma. A záleží na vás, komu květinu doručíme. Každopádně vás to tedy nebude stát ani korunu. Tak jak to vidíte? Je někdo, komu byste chtěl kytici poslat? No, to nevím. To já totiž moc nejsem zvyklý někomu dávat kytky. U nás doma se spíš rozdávají rozkazy, rozumíte? Počkejte, rozkazy? No to je to jen tak pásnout. Víte co, pošlete to mý fegre, ona si to zaslouží, hlavně teď po víkendu. Radku, já vám musím něco upřesnit. Já jsem, právě teď jsme tady ve válce růží na Hitrádiu a vaše paní mě požádala, abych vám zavolala. Byla si právě dost jistá, že kytici pošlete jí. Slyšíme se, Katko? Válka růží. Odhalení. No, slyšíme se. Nesečím se divit, co slyším. To myslíš jako vážně? No dobře, když pominu, že to strháš nějakýho rádia, tak já myslím teda, že je to právě segre, kdo si zaslouží květinu. A ty, že si měla omluvit, že si nesmyslí, co si do ní volila. Omluvit? Já bych se měla omluvit, já si mě jenom řekla, že když to by se říci odkažou nějakou zarostlou zahradu a když si píšu celý dům, tak by nás měla vyplatit. To je prostě fakt, to je zákon. To je hlavně pěkná blbost. Celý třeba si by mě měla vyplatit, je už druhý rok bez práce. Jirka, taky prosím tě, já to nechci teď řešit. Ale co si přinesl do manželství, sakra, tři židle, patry, svity? Ty si vzpamatuj se, Radku, všichni tvoji kamarádi mají baráky, firmy, co máš ty? Já nejsem žádná charita. Sestry, jedno, nashledanou. Tak nashledanou. Tak a máme za sebou další nepříliš romantickou válku růží, tak doufejme, že třeba příště to bude zase lepší.